Máme tady další krásný pracovní den a já tady se špachtlí. Pracuji na tom, abych se zbavila tady toho bordelu. Jak můžete vidět, nějakým způsobem to jako jde, ale je to pěkně blbě. Upřímně, vidět by to sice nebylo, ale doma to fakt nechceme. Takže tohle je na očištění a pak budeme natírat a malovat. Já teda v tuhle chvíli už mám oblepíno. Vidíte, naše jádro po několika vrstvách balakrylu, ještě stále to není úplně ono, ale už se dostáváme do té finální barvy. Teďka odvážně něco vejtahem a tady jsme se rozhodli, že vlastně nakonec necháme po oškrábání asi vidět tady tu zeď, která vypadá jako lehký industriál, jenom to zahladíme do bíla a uděláme tady bílou tu druhou. A seškrábaná tapeta vypadá takhle. Vláďa, to nám ještě zdokonaluje garníže. Mrkněte na tu nádheru. Já bych řekla, že se jako postupně dostáváme někam. Ale teda musím říct, jako těch prací je fakt strašně moc a vypadá to tady jako dost děsivě. Řekla jsem si, že vám musím něco fakt jako doporučit. Jedná se o tady ten spray. Maston Radiator Paint. Hele, normálně jsme s tím úplně neskutečně zrenovovali radiátor v dětském pokojíčku. A je to jako rychlovka. Neříkám, že to je úplně jako tip-top 100%, ale zase na druhou stranu, když vezmete, jakým způsobem se s tím člověk normálně crcá, štěteček, záhyby a tak, tak tohle to prostě jenom přestříkáte a frčíte. Za mě dokonalá záležitost. Já jsem teda měla k dispozici bílej lesklej, a šla jsem na vlastně slonově natřený radiátory a i tak to jako vypadalo dobře. Takže Maston Radiator Paint, ale kdo máte doma starý radiátory, to musíte mít, protože za chviličku máte fakt jako radiátor jak novej a já se nadšená. Když už to pokryje 2 metry, měla by to být bílá leskla. Nahoře to máme na 10 minutu, ne? Tak jdeme na to. No, ale to spala dobře. No a výsledek po 2,5 minutách. Ne, že by to bylo úplně hyper super, ale renovace. Tára. Takže před. Tohle je po prvním nástřiku. Tak a teďka jsme teda po druhém takovým tom už jenom dodělávkovým nástřiku. Přiznám se, že mi taky došel spray, ale udělali jsme s tím 2 radiátory. Já jsem jako fakt spokojená. V rámci dnešního dne jsme natřeli dveře, ty jsme natřeli normálně barvou na stěny a mám tady takhle hotovej dětský pokojíček do růžova. Takže tady růžová princezna a druhá stěna taky, přestříkaný radiátor, takže už vypadá trošku k světu. A vlastně jak na tuhle, tak i na tu vedlejší stěnu potom přijdou tapety a budeme tady mít šedivý dětský koberec. Nejspíš nakonec v šedivých kobercových lištách uvidíme, jestli to budeme volištovávat šedivou nebo bílou. To ještě až tam dáme koberec, tak se rozhodneme, ale zatím to teda vypadá takhle, no. Začíná se nám ten pokojíček pro princeznu docela rýsovat. Na malování jsme použili Duluxku. Tuhle tu Dulux, je to Colors of the World, vidíte teda asi kulový, ale od tím byl mandlový květ. Na plechovce vypadá tak jako hodně zastřeně. A potom ve skutečnosti je trošku víc růžová, což mi rozhodně vůbec nevadí. Každopádně tyhle ty barvy jsou akrylátové, takže kdybyste je chtěli používat, tak bacha na to, těžko se to roztahuje válečkem. A třeba nám se stalo ve vedlejší místnosti, že když jsme na to zkusili použít váleček, proto teda jiný odstín, tohle je odstín aromatický kardamon, tak nám váleček strhl takovýhle kus jako už zastěrkovaný zdě, jo. Takže jsme to nakonec vzali malířskýma štětkama. A
ty malířské štětky jsou jako fajn v tom, že s tím prostě dokáže pracovat každý. Navíc tato barva je fakt hustá, takže zase tak moc nekape. Kdyby vám někde ale kapala, jo, tak bacha, to už neumějete, nevyperete, protože to je barva, která je potom umyvatelná, dělá fakt jako umyvatelný povrch. Takže úžasná záležitost. Já vám ještě ukážu ty štětky. Mám tady úplně nějakou obyčejnou jako basic ze základní řady. A musím teda říct, že mě překvapilo, že tahle, která stála okolo 200, tak stejně normálně prostě pouští chlupy, takže jsem prostě při tom natírání furt vyndávala chlupy. Ale zase na druhou stranu na starý zdi, který prostě by se vám jako jinak loupaly, tak na tuto štětku to prostě rozfrcá i úplnej amatér. Fakt super, super. Co jako říkala, že bych vám ukázala, jak to vypadá vlastně s tím naším malířským náčiním. Takže první teda váleček, ten jsme použili vlastně jenom na penetraci, protože potom nám teda začalo stahovat tu barvu. Pak klasický zárohák na ty rohy. A tímhle s tím se mi taky strašně dobře dělalo. To je prostě štětec, který je od Anzy a je teda původně na nějaký dřevěný lazury. Ale normálně se s ním krásně dělalo s balakrylem a rohy, protože je takový jako přesnej, dokáže se hezky smrsknout, z toho jsem byla nadšená. A další, co jsme teda chtěli použít a nepoužili, tohle ta štětka, taky jsem měla v plánu, že s ní budu normálně dělat zdi, že s ní budu dělat barvy, koukám, tady ještě není úplně vymyta. Ale ona je tak široká, že mě nešla namočit do toho duluxky blíčku, ne? A my, protože jsme to jeli přímo z kyblíčku, tak teda to, tak tuhle stu jsme vlastně tam namočili a potom jsme se rozhodli, že s tím použít, že to použít nebudeme. Jo, protože jsme ji tam nebo jsem jí tam vlastně strčila, zjistila jsem, že jí tam musím nějak jako úhlem prostě spát, tak jsem si řekla, že to teda používat nebudu. To je teda nějaká obyčejná záležitost, no a za 12 korun míchátku s dírama, se kterým se mi teda jako docela dobře taky pracuje, z toho jsem překvapená, protože takový blbůstka to je a tu barvu to fakt jako rozmíchává dobře. No, no a tady potom už nějaká jako vanička na barvu, takže s tímhle s tím jsme malovali. Co se týká chodby, tak u makartový jádro, teda máme už natřený X vrstvama balakrylu, což je tady ta béžová barva, konečně přestalo přesto prosvítat to dřevo, což byl docela problém. My jsme to prvně zkoušeli natírat válečkem a ten váleček dělal tak slabou vrstvu, že tam pořád prostě byly vidět ty struktury toho dřeva. Tady už to naštěstí skoro ani vidět není. Nakonec jsme to vzdali, protože jsme to vzali štětcem. Musím říct, že ty tahy nejsou téměř vidět, takže jsem z toho fakt jako nadšená. A tady nahoře je to namalovaný Duluxem v odstínu aromatický kardamon, který jsme vlastně začali používat na obejvák a pak jsme si řekli, že by se nakonec možná víc hodil i sem. A na druhé straně už je teda kompletně vlastně uškrábaná ta betonová zeď. Vypadá to, že ten beton tady jakoby nechám tady v té části, tohle to zaštuknem a zaštuknem vlastně vršek, zaštukujem vršek toho stropu, takže tady bude takový jakoby pás betonový, který mě připadá celé jako pěkný, že by to mohlo být tak trošku jako industriál. Dokážu si sem představit nádherně dvě bílé komody prostě na to prostě nějaký krásný zrcadlo v rámu, který bude korespondovat právě s barvama, co se objevují tady, tady, anebo případně na podlaze. No a podlahy bychom chtěli pokládat zítra, takže mě teďka čeká docela velký generální úklid. Budu se pokoušet vám to samozřejmě i zítra zachytit, nicméně tady teda máme podlahy. Máme lino do a každý místnosti stejný, je včetně chodby, včetně obejváku, koupelny, záchodu, akorát do pokojíčku přijde koberec, aby to bylo takový příjemnější, komfortnější. No. A jak říkám, já teda potřebuju dneska tady pouklízet a dát to trošku dokupy, protože samozřejmě všude rozmalováno, všude rozpracováno, takže chci prostě dát dokupy ty podlahy, chci se tady prostě všechno předpřipravit, aby se zítra mohlo v obejváku, v děcáku a u mě položit podlaha, tady aby se mohlo zaštukovat, v kuchyni aby se mohlo zaštukovat. Jestli se vzpomínáte na to, jak bych prala kuchyni na začátku, tak teďka tady teda to vypadá úplně nádherně, je to čistý, vydrbaný, co šlo. Tady to jediný místo, to vypadá, že to bylo spálený, takže to tady radši necháváme, protože to je možná jako zatmelený. Jinak teda takhle vypadá předpříprava a štukovat se potom bude i tohleto v těch vnitřních zdech, takže to taky prostě štuk, štuk a pak až podlaha. Kuchyň se vůbec bude řešit úplně jako poslední. Takhle probíhá naše stěhování. Odetka musí samozřejmě zkusit všechny nové vyvýšené plochy, jako je to masakr. Můj předchozí byt vypadá takhle,
Ještě vám tady můžu dát jako lehký pohled do druhé místnosti, co byla ložnice. Na zemi už vlastně jenom matračka a tak. Tady teda první pytle, který stěhujem. Ne, nejsou to odpadky, to jsou věci z mojí šatní skříně. To je třetina mojí šatní skříně napytlovaná. Já tady jako takhle. Hlava šílená. Všechno šílený, ale makáme prostě. Není ani čas dát jako dokupy, no. Nicméně já bych řekla, že i vidět, že i holky to nějakým způsobem dokážou dát.